Srpen 2002. Pražané nevěří svým očím. Tolik vody ve Vltavě nikdo nepamatuje. Při průtoku 5000 metrů krychlových za sekundu přestává fungovat měření, hladina dále roste a průtok lze jen odhadovat. Voda ničí majetky a ohrožuje životy. Myšlenky mnohých míří k Orlíku. Vydrží? Vydržel, přestože do něj přitékala 10 000letá voda. Stejně jako ostatní přehrady kaskády, které dokázaly pozdržet povodňovou vlnu a regulací odtoku, poskytly Praze čas připravit se na nejhorší. Jedním z úkolů kaskády je chránit povodí před následky přívalových dešťů a záplavami, ale ani prázdné nádrže o objemu 900 milionů metrů krychlových by nedokázaly pojmout více než trojnásobné množství vody valící se Vltavou. Na vlastních přehradách v majetku povodí Vltavy byly škody minimální. Mnohem hůř ale dopadly vodní elektrárny ČEZ. Proč? Protože za mimořádné situace se na ně nemohl brát žádný ohled. Ochrana obyvatelstva měla samozřejmě přednost. Ve středu 7. srpna ve 13 hodin už při prvních náznacích zvyšujících se hladin v jižních Čechách předal ČEZ veškeré řízení průtoku kaskádou plně do rukou pracovníků povodí Vltavy. První povodňová vlna přišla 8. a 9. srpna a retenční prostory vodních nádrží ji zvládly dobře. Nad celým územím Čech vytrvale pršelo. Slapy a Orlík pouštěli vodu přes přepady, aby nádrže dokázaly pojmout další přívaly. Nikdo nečekal, že se v dalších dnech přítoky ještě znásobí. 12.8. už jde voda horem přes všechny hráze vltavské kaskády. Všechny použitelné turbíny jsou v provozu, aby tvořily další otvor v přehradě, kudy může voda unikat. S dešťovými přívaly, které rozvodnily malý a nenápadný potůček, bojují i uhelné elektrárny Tušimice a Prunéřov v Podkrušnohoří. Prunéřov je zatopen, ale zvládá situaci sám vlastními silami. Průběh povodní na Vltavské kaskádě můžeme sledovat díky pohotovým leteckým a pozemním záběrům pořízeným amatérskou videokamerou, které jsou doplněny profesionálními záběry dotočenými těsně po povodni. – 13. srpna ráno už přítok do Lipna překonal 100letou vodu. Ze 460 metrů krychlových za sekundu se 50 metrů krychlových za sekundu pouští starým korytem pod Čertovou stěnou, 92 metrů krychlových za sekundu zpracovává elektrárna, zbytek se zadržuje. Vodní elektrárna Lipno 1 přežila velkou vodu beze škod. Malé elektrárny Lipno 2 a Hněvkovice musely být odstaveny, ztratily spád, mezi výškou hladiny před a za hrází nebyl prakticky žádný rozdíl, na odtoku velká voda poničila břeh. Tady na hrázi v Hněvkovicích vidíme odklízení naplaveného dřeva po povodni.
Další malá vodní elektrárna Kořensko byla zcela vytopena. ...13. srpna ráno byl na Orlíku přítok již 1600 metrů krychlových za sekundu a neustále stoupal. Druhý den dosáhl kulminační hodnoty 4600 metrů krychlových za sekundu. Přes plný odtok všemi soustrojími elektrárny a otevřenými přepady vodního díla hladina stoupala rychlostí 7 cm za hodinu. Na následky průniku vody z vodní tříště dopadající z velké výšky na strojovnu a rozvodny elektrárny zde v 8:30 vypadl jeden stroj a hrozilo zaplavení ostatních. V nejtěžší chvíli přišla pomoc. Vojáci snášeli úzkými chodbami do strojovny, elektrocentrály a čerpadla. Hrozilo zatopení elektrárny. Hlavním úkolem bylo odčerpávat vodu a bránit dalším škodám. Po hodině však bylo nutné čerpadla odstavit. Vojáci se museli opět přesunout zpět na hráz, kde byli potřební při vytváření zábran proti průniku vody na pravobřežním předprsí. 322 schodů vzhůru zablikajícího nouzového osvětlení museli zvládnout v šibeničním čase. Poslední opouštěli elektrárnu zaměstnanci. Zpětné rázy vytvářené spodní vodou měly dynamiku, která dokázala utrhnout 3 ze 4 ocelových hradidlových tabulí bránících vodě proniknout do prostoru savek turbín. Vodní elektrárna Orlík byla zcela zatopena a odstavena.